Ten podvozek, to je boží, kurva. Pěkný. Musíme vás upratat, už vás nemáme kde dávat. No to snad ne. Tak teď jedeme klasicky kompaktem, Libor řídí, já dozoruju na techniku. Tak to byl masakr, hnus. Jsem první, kdo kvaldu s lopatou. Keep smiling. Libor mi řeže nárazník. Kompakta, který už má trošku doladěný rejdy, volant už snad funguje líp, předtím to nebylo nastavený dobře. Jdem na řadu. Trojkou. Libor, tak jsem na to zvědavý. Co, Libo? Ty nemáš rukavice? Šetřím palivo, nemám. A nebude tě bolet ruka? Čo? No mě třeba, jak se vrací volant, tak mě to pálí normálně do ruky. Ty máš hroší kůži. Chceš potlačit, jo? Šetřím palivo. GoPro 10! Jo, hey. Jo. A my jedeme s Filipem vyzkoušet kompakta. Yes.
Tak uvidíme. Je tam na tom nový podvozek. Je tam na tom nový podvozek. Včera to nefungovalo. A teď uvidíme, jak a to pojede. Už, s Filipem už to bude fungovat no, na 100%. No, proto ho beru sebou. Abych měl grip trochu. Ti budu táhat ručku. Tak uvidíme, jak to bude. Já nevím, proč je druhej. Já taky. Jeden s Michalem a jeden první. Trošku jsme jim tam udělali bordel. Ještě jednou to řekni. Že teď pojedeme chase, tak to bude lepší. Hlavně musíme pak dát ten onboard z té kvaldy. Versus tohle, protože to si neviděl. To, co, jsi bojoval. Já jedu a najednou to auto. Já jel tou zónou, ne, normálně. A najednou mi to spadlo do většího rajdu a hodilo mě to až za ty kužely. Jedem. Připravujeme Evo 3, za půl hodiny začíná trénink. Měníme olej. Olej je čistý, krásný. Dokonce, bomba. Tak olej byl jak novej po prvním tréninku, která po kvalifikaci. Stejně máme novej. A ono se ho sem potvora vejde docela dost. 30 litrů. Vlastně jako to je celkem náročný. Hlavně to i vypustit, protože se to musí přes zadní nápravu vypouštět, ta nádoba. Na příští sezónu musíme tu nádobu přemístit, aby to bylo trošku jednodušší na výměnu. Takže takhle to je na 2 hodiny práce. To není moc efektivní. Tak jdu jezdit. Nepotřebuju moc. No, jelikož my nemůžeme jet, nebo už nechceme jet, tak se sezeme, já jsem s Michalem, tam to vole nevyšlo do cíle. Dobré ty. Jsem byl. Tak se svezeme s nabušeným kompaktem a jdeme samozřejmě jako druzí. Dobrý to bylo. Tak co, zubáku, dobrý? Spokojený? Co? Spokojený? Ne, nezbytme to naládnou tolik. Tak jedeme další trénink. Yeah.
Ale díky moc, Michal. Díky moc. Já jsem se zapomněl nasnídat, sakra. Musím se najíst, jak přijedem. Vy, ne, na období, tým, na úz... Můžeme, do pohádku. Jak nám nehraje rádio, vole, to posedu. Ročný. Já jsem se snažil to nabrzdit, ale už se mi to srovnalo úplně. No, ty vole. Tak to bylo poslední kolo. Super, díky moc. Taky díky.
někam dál. OK. Kompakt je. Na děcerku, já si říkám, že hovno děláš, jo, na děcerku. No, tak aspoň nám je na něco kompakt dobrý. Říkám, někdo má skútr, někdo má koloběžku, čtyřkolku a někdo má kompakta. Někdo kompakta, jasně. Na protvimu a tak. Tak aby to neskákalo a nevypadly ty kola, vem, že? Tak jo, přezujem to a jedem ještě jeden, dva tréninky. Skupina Street začíná to přesná. Začátečníček. Právě teraz. Hraj. 2, 2, 1, 0, 92. Príbek začíná a v hlavné úlohe prichádzam ja. Strapa tá hlava, k tomu problémom 0. Vtedy ešte nikto netušil, že čo bude za chuja roky príjmu dali. A myslené bolo iné, mladý nevinný tak k tomu zároveň, když se skýne a najväčšie ujedy. Celé pravidelné vrče, vykradnuté auto a frajerinky na babete. Keď som sa niekedy uajbal, tak budem ti len sorry. Ti čo ma poznajú, tak asi už vedia, že ktorý. Keď som rozbitý ako piče, tak som úplne chorý. Na druhý deň ma to fakt mrzí a ešte úplne bolí. A tak prepášte všetky moje dievčatá. Každá druhá z vás je určite na mňa nasratá. Že som neostal s tebou, s ňou, alebo s tou. A moje nohy práve... 1, go!
první kolo bylo docela slušný. Měl jsem co dělat, docela pomalej, ale jel hezky. Já jsem se trošku zakuckal kafem, když jsme odjížděli, protože jsem pil kafe, oni mi řekli, že už jsem na řadě. Pěkný to bylo, super. Uvidíme, jak to dopadlo. Ale super, hodně štěstí. Díky. Já jsem vyhrál první battle. To nic neznamená, ale super. Užívám si to bez pocitu viny. Tak battle v top 16 jsem vyhrál a teď jedeme top 8. Tak jsem zvědavý, jak to dopadne. Užívíme ticho a užívám si to tě prikážky, které nás po každé posunu opatstvo hore. Každý zlý jazyk je dôkazom výhry. Rok 2012 a vlajky sa dvihli. Jediné čo mám, hudba ktorú hrám. A jediné čo chcel som im dostať vám. A dnes vám hrám. Libore, drž mi palce, předtím sa tam asi vysral. Jediné čo mal som bol detský plán. Dokázať všetkým, že na to mám. A s úsmevom na perách. Dnes užívam si to. Down but never lay down. The homies stay round, get a plate now. With LO World, A kind fellow, sir. I'm in the work so hard, I'm on my way now.